Parlamentní listy, článek z 27.7.2024. Život ohrožující stav, novinář byl za svá slova odsouzen, zaplatil zdravím. Teď ministru Blažkovi přišel dopis. Partnerka, šéfredaktora Svobodného rádia Vladimíra Kapala, kterému společně s bývalým místopředsedou KSČM Josefem Skálou soud uložil 8měsíční podmíněný trest za popírání válečného zločinu, jehož se měli dopustit v debatě o masakru polských zajatců v Katyni, se obrací na ministerstva spravedlnosti Pavla Blažka a Soudcovskou unii České republiky a vyzývá je, aby zabránili podobným případům povrchnosti a bezpráví. Kapalova partnerka Soňa Zikmundová uvádí, že mučivé deprese z kriminalizace novinářské práce vyvrcholily v to, že novinář aktuálně bojuje po těžké mozkové mrtvici o život. Bolestně prožíval, že je obětí justičních praktik, nechvalně známých z dřívějšího režimu, píše. Zikmundová v otevřeném dopise pro Soudcovskou unii České republiky a ministra spravedlnosti Blažka, který má redakce parlamentních listů.cz k dispozici, píše, že její životní partner Vladimír Kapal bojuje v důsledku povrchního postupu naší justice o život po těžké mozkové mrtvici. Komatem vyvrcholily jeho mučivé deprese z kriminalizace novinářské práce, uvádí Zikmundová s tím, že šéfredaktor Svobodného rádia se zdravotními následky potýká poté, co byl odsouzen na 8 měsíců odnětí svobody s podmíněným trestem odkladem na 18 měsíců za diskuzní pořad, který 2.7.2020 moderoval o nových poznacích kolem takzvaného katyňského masakru. Právě v uvedeném pořadu Kapal k katyňskému masakru, během nichž sovětská NKVD povraždila tisíce polských důstojníků, hned úvodem zmínil, že to je všechno trošičku jinak, než se nám snaží v současné době namluvit. V diskuzi s amatérským historikem Jurajem Václavíkem, jež v diskuzi hovořil pod pseudonymem Jiří Šifrín a komunistickým politikem Josefem Skálou, zaznělo zpochybnění, že katyňský masakr spáchali Sověti. Skála například dle ČTK tvrdil, že se na vytváření nacistické legendy o NKVD od počátku spolupracovala exilová polská vláda a že tuto verzi zrežíroval nacistický ministr propagandy Josef Goebbels. Exhumaci tisíců těl z hromadných hrobů pak označil za údajnou. Za tvrzení, že vyvraždění polských zajatců v Katyni je příběh vykonstruovaný nacisty, obvodní soud pro Prahu 7 vydal trestní příkaz, kterým uložil trojici diskutérů čelících obžalobě za popírání genocidia, 8měsíční podmíněné tresty a spolku provozujícímu webové stránky, na již Svobodné rádio vysílalo, peněžitý trest ve výši 30 000 korun. Obžaloba byla podána na 3 fyzické osoby a 1 právnickou osobu pro jednání související s odvysíláním diskuze o takzvaném katyňském masakru. Jednání bylo po právní stránce kvalifikováno jako přečin popírání, zpochybňování a schvalování a ospravedlňování genocidia. Uvedl v listopadu 2022 pro Seznam zprávy mluvčí městského státního zastupitelství v Praze Aleš Cimbala. Proti příkazu všichni 3 obžalovaní v roce 2022 podali odpor a namísto řešení formou trestního příkazu tak věc přešla k hlavnímu líčení. V březnu 2023 obvodní soud pro Prahu 7 bývalého místopředsedu KSČM Josefa Skálu, Juraje Václavíka a Vladimíra Kapala za popírání válečného zločinu potrestal 8měsíční podmínkou se zkušební dobou na 5 let. Byla to jasná propagandistická exhibice za hranicí zákona,
která od začátku do konce směřovala pouze k jednomu, aby posluchače, který bude mít tu smůlu, že si relaci zapne, přesvědčila o tom, že v Katyni se ani tak moc nestalo a pokud stalo, tak za všechno mohou Němci, protože Sovětský svaz přece v rámci druhé světové války ani jiné žádné válečné zločiny nespáchal. Konstatoval tehdy dle ČT24 soudce Tomáš Hübner. Jenž zdůraznil, že to, co se stalo v Katyni, považuje za prokázanou historickou skutečnost. Dokazování u soudu se proto soustředilo na to, co obžalovaní pronesli na záznamu. Všichni tři muži obvinění, že popírali válečný zločin, verdikt soudu odmítli. Následný odvolací soud sice potvrdil 8měsíční podmíněné tresty, avšak zkrátil zkušební dobu, a to z 5 let na 1,5 roku. Musíme souhlasit s obžalovanými v tom, že názor na to, kdo může za katyňský masakr, se historicky opravdu vyvíjel. Od 90. let do současné doby je už ale výklad historicky ustálený. Prohlásila v červnu loňského roku dle ČTK a serveru iRozhlas.cz předsedkyně odvolacího senátu Pražského městského soudu Hana Chaloupková. V letošním roce pak odvolání všech odsouzených odmítl nejvyšší soud. Společenská škodlivost jednání obviněných je o to vyšší v dnešní době, když za poslední roky se výrazně zvyšuje míra rozšiřování dezinformací, nimiž se podporuje a prohlubuje nedůvěra v demokratický právní stát. Stálo pak dle informací ČTK a seru iRozhlas.cz v rozhodnutí nejvyššího soudu. Kapal společně se Spolkem Svobodné rádio a Skálou následovně v červnu podali proti rozsudku tvrdícího, že se dopustil popírání válečného zločinu ústavní stížnost. Zikmundová ve svém otevřeném dopisu k činnosti justice nyní píše, že se Kapal, jak sdělil i samotnému soudu, cítí být obětí účelového politického procesu. Soud neprovedl ani jeden důkaz obhajoby. Rozsudek dokonce tvrdí, že v pořadu, za jehož moderování byl odsouzen, bylo uvedeno něco, co prokazatelně nikdo neřekl, uvádí. Odmítám se nechat soudit za to, co patří historikům. My jsme pouze uváděli fakta. Prohlásil podle serveru iDnes.cz Kapal během líčení v loňském roce a Václavík odmítl, že by chtěl svou verzí, podle níž jsou viníkem katyňského masakru Němci, někomu uškodit. Snad na tom nejsem tak zlé, abychom nemohli vyjádřit pochybnosti. Nikomu neškodím, nikoho nenabádám k nepravostem, podotkl. Dle Zikmundové bylo obžalovaným upřeno i právo projednat rozhodnutí nezávislého zahraničního soudu, znalecké posudky a zjištění předních historiků z řady zemí, svědectví českých účastníků nacistické exhumace v Katyni i norimberského procesu, ba i údaje z vlastního deníku Josefa Goebbelse. Ničím z toho se soudy přes požadavky obžalovaných nezabývaly. To, že odsuzující rozsudek odsouzeným připisuje výrok, které v pořadu vůbec nezazněl, mi připomíná fašistickou justici i její zneužívání za komunismu, napsala v dopisu pro ministra spravedlnosti a Soudcovskou unii České republiky. Právní rozbor věcí rozsudek nahrazuje politickými proklamacemi a nepravdou a spekulativním výběrem skutečností. Hemží se bezdůvodnými osobními urážkami. Nic na tom nezměnili ani Městský soud v Praze a ani Nejvyšší soud, nímž odsouzení podali zevrubná odvolání, respektive odvolání, míní partnerka. Ve svém otevřeném dopisu rovněž poukázala na to, že Kapal byl komunisty pronásledovaný signatářem Charty 77. Jsou to i přesto viní z přiklerašlování poměrů, proti nímž celý život bojoval.
tím bolestivněji prožíval, že je jako ostatní odsouzení obětí justičních praktik nechvalně známých z dřívějšího režimu a zaměřený proti těm, co se státní moci nelíbí. Zneužívání státní moci znal moc dobře. Nebál se útlaku a své přesvědčení a milovanou vlast nezradil a vydržel. Neutekl za pohodlnějším životem do ciziny, přestože mu to bylo navrhováno. Teď balancuje už řadu dní na hraně života a smrti. Nevím, zda se mi můj milovaný vrátí. Pokud ne, tak celý svůj život budu justici vyčítat, že pro svoji povrchnost a lživost přišel svět o vzácného a čestného člověka, bojovníka za spravedlnost, hrdinu a já o svoji životní lásku, zaznívá dále v dopisu pro Blažka. Zikmundová dodává, že v takovém případě je připravena zveřejnit zvukové záznamy toho, co se v soudní síni skutečně dělo a všechna rozhodnutí soudu. Kopie zvukových záznamů ze soudní síně mám k dispozici, takže každý tak bude mít možnost se přesvědčit, jak se u nás soudí a jak se pravda v soudní síni překrucuje, podotýká a zdůrazňuje, že je spravedlnost atributem demokracie. Vážené dámy, vážení pánové, obracím se k vám s naléhavou výzvou. Nedopusťte, aby se podobné případy povrchnosti a bezpráví opakovaly. Soudce v právním státě lidem nesmí upírat jejich zákonná práva, lhát, překrucovat a urážet. Kéž by se tragédie mého životního partnera stala výstrahou a přispěla k tomu, že zneužití justice se již nikdy nestane, aby Vladimír Kapal nebojoval za demokracii a lidská práva zbytečně a svůj život nežil nadarmo, dodává Zikmundová v dopisu pro Soudcovskou unii České republiky a ministra spravedlnosti Pavla Blažka.